Každý z nás má určitě své oblíbené komiksové superhrdiny, jako například Supermana, Batmana nebo třeba Spidermana. Věděli jste, že na světě jsou i lidé, kteří každou noc vyrážejí do ulic v kostýmech připomínající ty superhrdinské a chrání město od zločinu? Ano, tito reální novodobí superhrdinové opravdu existují a dnes vám 5 z nich představíme, tak se pohodlně usaďte a začínáme. 5. místo Phoenix Jones. Phoenix Jones, vlastním jménem Benjamin John Francis Fodor, se narodil roku 1988 v americkém Texasu. Mnohými lidmi je považován za reálného amerického superhrdinu. Zpočátku na sobě nosil lyžařskou kombinézu a bojoval proti zločinu v ulicích. Později si nechal vyrobit kompletní superhrdinský kostým a přijal pseudonym Phoenix Jones. Nebyl však na zločince sám. V roce 2011 založil skupinu superhrdinů, většinou z lidí, kteří prošli vojenským nebo bojovým výcvikem. Bojovali například proti zlodějům aut, drogovým gangům a roztrhávali různé pouliční rvačky. Pachatele pak vždy spacifikovali a zadrželi až do příjezdu policie. Samotný Phoenix Jones je pro mnoho lidí hrdinou díky obrovské medializaci jeho hrdinských činů. Pro některé však zůstává jen dalším pouličním rváčem, který přitahuje konflikty. V jedné pouliční rvačce byl dokonce obviněn z ublížení na zdraví a strávil 7 hodin ve vazbě, než jeho tým složil kauci ve výši $3800. Phoenix Jones se poté však vrátil zpět do ulic Seattlu a dodnes pokračuje v boji proti zločinu. 4. místo Nix. 21letá Irene Thomas říká, že přes den je typickou nudnou účetní, žijící ve stísněném bytu v New Jersey. V noci se však obléká do černočervené kombinézy a vyráží do ulic jako superhrdinka Nix. Již od svých 16 let byla natolik fascinovaná komiksovými superhrdiny, až se jednoho dne superhrdinkou doslova stala. Nix však nebojuje proti zločincům napřímo, pomáhá spíše lidem bez domova, aby v noci měli na ulicích klidnější spaní. Pokaždé, když vidí něco podezřelého, informuje o tom místní policejní oddělení. Rozpoznat tuto dívku můžete díky černému obleku a červeným doplňkům včetně šátku přes pusu. Třetí místo Super Barrio Gomez. Super Barrio Gomez je superhrdina, který do roku 1997 hlídal ulice města Mexico City. S rolí superhrdiny začal již v roce 1987, kdy se snažil zajistit střechu nad hlavou lidem, kteří přišli o svůj dům vlivem zemětřesení. Byl vůbec prvním reálným superhrdinou, který se dostal do zájmu národních médií. Super Barrio Gomez však nemá typickou vypracovanou postavu, kterou byste u superhrdiny očekávali. Místními obyvateli je však milován a stal se tak celebritou, která bojuje proti zločinu nenásilnou cestou. Organizoval různé protesty za práva občanů, sepisoval petice a všude po městě jste mohli zahlédnout jeho vyobrazenou podobiznu nebo logo. Roku 1988 byl dokonce jedním z kandidátů v prezidentských volbách. Bylo o něm vydáno několik knih a objevil se i v mnoha dokumentárních filmech. Se svou činností skončil roku 1997 s tím, že nikdy nikdo neodhalil jeho pravou identitu, i když se o to média nesčetněkrát pokoušela. Druhé místo Clumpman. Když trochu přihmouříme oči, můžeme Clumpmana také nazvat jako takového novodobého superhrdinu. Na sobě vždy nosí zelenou kombinézu, červenou masku přes oči a epický knírek pod nosem, připomínající panáčka ze hry Super Mario. Clumpman působí v Austrálii a zaměřuje se pouze na jednu jedinou věc, a to jsou botičky na autech. Je tudíž přesvědčen, že vláda okrádá své občany o velké peníze, které jsou vynaloženy na odejmutí těchto botiček. Proto vzal tuto činnost do vlastních rukou a odstraňuje botičky z každého auta, kterému přijde do cesty. Je to vlastně takový Robin Hood a Mike je pán v jedné osobě. První místo Shadow.
Shadow, vlastním jménem Ken Andre, je 33letý mistr bojových umění. Přes den tráví čas v tělocvičně nebo se svojí manželkou a 2 syny jako jakýkoliv normální otec. V noci na sebe však oblékne svůj černý kostým, připomínající novodobého ninju, a vyráží do ulic města Yeovil v Anglii. Když jsem byl malý, často jsem na vlastní oči viděl, jak můj nevlastní otec ubližuje mé matce. Začal jsem proto cvičit, abych ji dokázal ochránit. Proto pokaždé, když v okolí slyším pláč, něco ve mně sepne a já musím být u toho, řekl Shadow. V noci bojuje také proti pašerákům, drogovým dealerům nebo agresivním lidem, a to za pomoci pouze vlastních rukou, případně dřevěné tyče. Mezi místními zločinci je také známý díky svému typickému zvuku, který vydává ze tmy jako varování. Poté se z ničeho nic objeví a řeší problém pokud možno co nejmírnější cestou. Lidé si ho dokonce často najímají, když mají nějaký problém, a Shadow tak běžně slouží i 4 noci v týdnu. Tak jaký je po dnešním videu váš oblíbený superhrdina? Zůstanete u klasických komiksových postav, nebo jste si vybrali jednoho z našeho seznamu? Vaše odpovědi nám napište dolů do komentářů a samozřejmě nezapomeňte dát like, pokud se vám dnešní video líbilo. Budeme také moc rádi, když kliknete na tlačítko odběr a přidáte se mezi naše skalní fanoušky. My se s vámi pro dnešek loučíme a vidíme se zase zítra.